Takže čoli, já vás vítám u již třetího dílu naší druhé série Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska nepojedeme Happy Hill, protože jak jste si určitě všimli, tak už mám ze včerejška odjeto a dneska už je teda pondělí. Já samozřejmě pojedu zase Happy Hill. A dneska bych vám chtěl ukázat, na jakém principu funguje Album Helper na SF Tools. Protože možná někteří z vás nevědí, jakým způsobem se to aktualizuje, proč se tam ukazují ty jména po určitých časech a všechny takovýhle věci, nebo jak se vyhodnocuje, aby vám to tadyhle dal ten kód. Takže to si všechno ukážem a nakonec si teda já sám něco doplním. Bude tam menší prostřih, no trošku větší možná. Možná se potom koukneme i do podzemí, ale já tam mám masitýho golema a toho takovýho toho ohnivála, nevím jak se jmenuje. Takže rovnou vám to asi půjdu říct, takže nejdřív jak získáte tadyhle ten kód. Je to snadné, já používám Chrome a stačí kliknout do té řádky, kam píšete adresu, internetovou adresu. Tak on tam teda s26.cz, ale bohužel to není v záběru, a zmáčknete F12. Objeví se vám po straně tadyhle taková divná věc, taková tabulka, a musíte mít tadyhle network v tomto, je tady různých konzol, audits, resource, profiles, musíte mít network a doporučuji kliknout na tu F12, když budete na poličce postava. Potom stačí rozkliknout album a tadyhle se vám objeví různý samozřejmě ty nálepky, takže jakoby obrázky, které tam jsou na té stránce, a my hledáme request, kde je takový ten dlouhý kód, určitě ho najdete, není to nic složitýho, je to tohleto. Dáme ctrl A, ctrl C, můžeme to rovnou zavřít a klikneme si na ten album helper a samozřejmě dáme ctrl V a klikneme na vyhodnotit album a máme to. Samozřejmě si nesmíme zapomenout zvolit určitý server. A jinak pokud napíšete Pepikovi na oficiální stránky SFTools, což je SFGames, SFTools, stačí teda do Facebooku, prostě SFTools, a napíšete mu, že byste tam chtěl nějaký cizí server, tak mu stačí napsat na stránku a on vám ho tam určitě přidá. Určitě aspoň mě to udělal, když jsem hrál na světě 11 španělským. A teďkon, jak dostat tam ty aktuální položky, protože jak víte, tak mě tady toho spoustu chybí. Samozřejmě ne úplně málo na to, že je úplně nový svět, ale jak se teda dostat, jak aktualizovat tyhle ty jména s těma časama. Musíte jít do složky cechy a vždycky otevřít určitý cech, takže já když otevřu třeba ten můj cech, tak počkáme, až se to načte. Stále čekáme, a už je to tady. Na tadyhle to vůbec nemusíte koukat, ale no, vlastně nemusíte vykoukat vůbec na nic. A tím, že vám se tady načetly tyhle ty jména, tak se i načetly jejich věci, který mají, a vlastně se to přidá automaticky do toho album helpera. A to je vlastně všechno, takže tím, že prostě rozkliknete cech, tak se aktualizuje všechny a vlastně ty věci, který mají tadyhle ty všichni hráči, tak se najednou objeví v album helperovi. Takže já když si tady rozkliknu takhle třeba toho válečníka, kouknu si, co já mám za zbraň, mám takový meč, tenhle ten, a vidíte Anet, 15.12.16.27, což je i čas, ve kterém to natáčím, vy to bohužel nevidíte, ale takhle aspoň to datum vidíte, 16.28 je, a máte to zaktualizovaný. A vlastně to je všechno, takže je to úplně jednoduchý, takže nemusíte zoufat, když není album helper aktualizovaný, stačí si jenom takhle proklikat pár cechů, doporučuji samozřejmě z prvních dvou stránek, protože dál už to potom vlastně ani nemá smysl, nebo aspoň pro mě, když mám ty první věci už hotový. A já si to teda teď pozastavím, proklikám pár cechů a potom se vrhneme na doplňování alba, takže na arénku, a potom se koukneme rovnou na to podzemko. Tak, já jsem zpět, proklikal jsem dvě stránky,
Zabralo mi to asi 6 minut, 5 minut, jak tady se mi ještě jeden cich načítal, to je úplně jedno. A já se můžu rovnou vrhnout na sbírání samolepek, teda si se mi to otevřem. A vezbereme si hlídku tady teda. A potom ji hodíme možná i do cechu. Ne, hodím ji tam určitě. Nebudu sobec a budu poctivě přidávat poplatky, který máme, neřeknu, to je moc tajná událost. Moc tajné. Ohnivý elementál. Jo, tak se jmenuje. Ohnivý elementál. Já jsem si to myslel. Ale on má hrozně velký kritik. A vždyť to říkám. Sefatulus, proč mě nejdeš otevřít? Sefatulus.net. Tak. Jakoby byli přetížený. Tak to je hodně špatný. Jinak ve zbrojce nic nemám, no. Ale tak já mám docela dobrý věci. Včera mi padly dva epiky z těch podzemí. Což je krásný, mám pročištěných 13 podzemních podlaží. Přítulná mrcha. To je opravdu mrcha, protože já ji, většinou když na ní zautočím, já tak ji dám. Ale potom, když zautočí ona na mě, tak to je potom velký problém, protože mě zbyde, jemu zbyde vždycky takhle života. Nevím, třeba tisícovka, ani ne, že jo. A přitom já mám mnohem větší damage, akorát, že on se mi pořád vyhýbá a pořád. Pak se na to podívejte, kolik mu ubírám já, kolik on mě. No a potom ho prostě nedám. To se stalo dneska už opravdu několikrát, dvakrát. Jednou mě dala, nedala teda. Danny, no tak, to je známá firma. Mě na tom zatím o trošku líp než já, musím přiznat. Bohužel. A Dandy, to je Gilmour. Jak odpovídám Gilmourovi z jeho videa. Ne, nepadaly mi včera questy, padaly mi špatný questy. Vždycky mi padly třeba tři questy, všechny byly na 10 minut a všechny tři byly na goldy. Takže to bylo hodně špatný. To jsem jako nebyl z toho úplně nadšený. A proč jako nejde ten Sefatulus? Já se vám už ozvu, až se mi našte Sefatulus. Tak, už konečně. A můžeme se do toho teda rovnou vrhnout. Hele, Bolek tady hnedka něco má, tak to je paráda. Dneska bych sem chtěl dát album na takových 64%. Myslím si, že je to celkem reálný. Díky úžasným Sefatulus, protože kdybychom neměli tohleto, jako myslím, je tady v Čechách, samozřejmě to můžou mít i ostatní, ale je to prostě úžasný pomocník, protože kdybyste měli hledat ty samolepky ručně, tak prostě hledáte třeba celý den a stejně ji nakonec nenajdete. Takže to určitě super. Vývojář tady toho je prostě úplně dokonalý člověk. A já teda hledám, musíte to teda takhle všechno poctivě proklikat. Neukážu vám to samozřejmě, na koho máte zautočit, protože tu samolepku nemáte. Ale takhle to samozřejmě taky úplně bomba. A procenta naskakujou rychleji. Samozřejmě, když máte houby, jde to rychle jako mě. Pokud nemáte houby, tak to jde trošku pomalejš. Ale samozřejmě dělat si nějaký seznam, potom to tam třeba ve škole naházet postupně po 10 minutách, tak je podle mě žádný problém. Třeba S23 jsem tak hrál a šlo to úplně v pohodě, akorát, že teďko na to nemám úplně čas, že bych se tady, jak to říct slušně, štval s každou samolepkou postupně a hlavně chci mít to album na úplně nejvíc možno vždycky, abych odjížděl s co největším procentem k bonusům, zkušenostem. Ha, taková věta, tak na tu jsem pyšnej, to jsem řekl krásně. Protože samozřejmě čím víc bonusů, tím víc expů. A s tím, že máme hodně podobný bonusy s The Dark Shadow, možná, že mají o trošku lepší, protože když jsem koukal na Gilmovo video včera, tak měli stejně jako my. No, ale my jsme zatím ještě dneska nezvedli skoro nic a oni už jo. Ale to bude možná tím, že my jsme ještě ani nezačali pořádně hrát. A samozřejmě třeba já jsem ještě nezačal touhu a spoustu dalších ještě ani nezačalo touhu.
Takže uvidíme večer, já doufám, že to dáme aspoň na nějakých 82% ty naše ty bonusy. A že to dopadne co nejlíp. Na to už jsem útočil, smrták. Jinak, ještě jak já přicházím k tolika goldům, že mám tak vysoký základový postavy, je to tím, že když takhle dělám album a třeba potom někoho najdu, že mi dá hodně goldů, jako třeba 20, no vy si řeknete, ježiš, 20 goldů. Ale na druhou stranu, ono v těch začátcích je to docela dost, těch 20 goldů. A takže já si ho vždycky vyhlídnu takhle někoho, právě že myslím, že posledně to byl smrťák. Já se mu omlouvám teda, ale prostě, já vím, je to sviňárna, ale na druhou stranu, on ty goldy nemá u sebe mít, je to hra. Je to válečná hra, takže podle mě je to správně. Takže já jsem takhle na někom tržil přes nějakých třeba 500 goldů a když to uděláte takhle třeba 5x za den, tak potom máte 2500 goldů vlastně úplně za nic, no vlastně pár hubek mě to stálo, ale na začátku jsou teda cennější hubky než goldy, potom už to jde samozřejmě na druhou stranu, ale prostě goldy do statu ze začátku jsou dobrý, protože dáváte víc podzemek, nebo je můžete dát samozřejmě do cechu. Takže tak, to je taky podle mě docela dobrá užitečná vlastnost a oni ty goldy opravdu pár hráčů má. Možná to je tím, že třeba někdo hraje na botovi, nechci na někoho ukazovat samozřejmě, ale anebo prostě šetří ty goldy třeba na večer, nevím, je to na nich. Já to hraju tak, že okamžitě se všech goldů zbavu, abych žádný neměl u sebe, aby mě nikdo nemohl obrat ani o gold. Jo, tak. A já už mám teda hotový vary. Samozřejmě bojovníky vždycky mám na nejmenším procentu, protože jich je ve hře nejmíň. Což je divný, třeba když se kouknete na S1, tak jich tam naopak nejvíc, myslím. A nevím proč, jestli třeba si dřív všichni zakládali bojovníky, protože si mysleli, že jsou nejlepší, že nejlíp dávají podzemka, nebo jsou nejlepší farence. Ale samozřejmě tak on už každý ví, že nejlíp dává podzemka průzkumník. Ale ono je to už asi jedno, protože jak se můžete podívat na teďko, na tutu. Samozřejmě Dany má o podzemko zdolný a o trošku víc expu. Ale to je asi zanedbatelný už těch ten pull level, který a víc tady z začátku se dá hodně snadno dohnat. A na druhou stranu, naopak, když si uděláte velký třeba album už hnedka ten první den, tak tím získáte třeba dva levely a je to důležitý, protože druhý den už těch levelů třeba získáte 3, 4, 5 a ono to takhle pokračuje dál a dál, každým dnem se to zvyšuje, ten váš náskok, no a nakonec si uděláte náskok a nikdo vás nedožene. I když potom jsou tam třeba takový blázně, jako je Peggy Waldner, toho určitě všichni znáte, jestli hrajete pár světů, který je schopný dohnat úplně cokoliv. Nevím, třeba má neomezenou hub, co já vím, tak nevím, kde jsem skončil, ale toho určitě každý hráč Shakes and Fidget musí znát, nebo měl by ho znát, protože on hraje opravdu snad úplně všude, no to ne zase, ale na světech, co jsem byl tak já, od té 14, tak byl většinou vždycky všude a vždycky měl cech proti mně. No a to jsem chtěl říct, z toho jak dneska mluvím pořád, tak dostávám snad ty žízeň, ale tak už to dodělám. 62%, no, já jsem teda až ani nedoufal, že to půjde takhle, takhle dobře, no rychle to samozřejmě nejde, houby ubíhají, procenta nabíhají docela pomalu, no, ono přece jenom když za jeden boj máte většinou 0,6%, to není ani žádná výhra, ale zase lepší než nic. A potom když těch útoků dáte Kaspar, mně se zdá, že už jsem na ně útočil, není tam 14, ne, je tam nový údaj. Jo, samozřejmě ono vám to neaktualizuje se to pořád, ten kód, takže třeba můžete zaútočit na nějakého hráče dvakrát a nic vám nakonec nedá, jo, samozřejmě. Ale také si musíte dát pozor na to, abyste neútočili na nějaký starý údaj, takže si vždycky kontrolovat, jestli je to aspoň z toho dne, který právě dneska je. Jo, jako třeba já teďko, když jsem na napreska už útočil asi před 3 minutama,
Ale co nám děláte, jedna hubka sem, jedna hubka tam. 100 hubek do cechu. 1000 hubek do gold profilu. No jo, no, jde to rychle. No, přemýšlel jsem o tom gold profilu, ale nevím, už jsem ho jednou měl na 14, jsem vlastně ho pořád mám. Ale nevím, jestli bych si ho měl koupit znova. Už vím, jak to vypadá, takže na druhou stranu je to asi úplně zbytečný. Ale tak je to takovej hezký doplněk. Uvidíme, možná, že na Vánoce si dám vánoční podstromeček, si nadělím zlatý profil. Ještě nic neslibu, ale myslím si, že by měl být nějaký takový ten quadro event, nebo four event, nebo jak se tomu říká. Prostě, že jsou všechny ty eventy dohromady. A samozřejmě to bychom šli protáčet epiky, neříkám, že jenom jednou, možná, že i víckrát. A tím bychom taky mohli nadělat nějaký náskok před ostatníma. Zdacko, přítulná mrcha, hele, jo, aha, to je 15.10.01, zdacko v tom případě. Tak, protože my jsme já nedám ani zdacka, kudněte se na ty staty, já mám v průměru asi o 250 lepší staty než on a nedám ho. Teda až na druhý pokus jsem ho dal, ale až na druhý pokus. Si průzkumníci, to jsou zdatní válečníci. No, ty konce měl teda nemále. 63%, no, to je pěkné. To si myslím, že i těch 64 bych mohl dneska dát. Teda 65 jsem chtěl říct samozřejmě. Já samozřejmě tenhle ten proces dělám třeba i 3x denně. A ono mi to potom samozřejmě potom naskáče takhle rychle to album. Ale je to paráda, prostě jde to pohodička. A stejně už to budu mít jako u konce. Zabere to třeba, vlastně teďko mi to zabíralo, přišel jsem ve 27 domů, teda ve 20 jsem přišel domů někdy. A teďko je 48 s tím, že jsem začal natáčet někdy kolem těch 24, jak jsem říkal, ne? No, takže no, půl hoďka v pohodě, úplně krásný. Tak, pomalu už to bude, 62,76. Pomalu to doklikáme, myslím, že už zbývá jenom přilby a opasky, tím, že tady už asi nic nebude. A opasky už jsou poslední. Auguste, na to už jsem utočil, ne? To je akorát problém, že já nikdy nevím, na koho jsem utočil a na koho ne. A na Auguste už jsem utočil. Mohla to být o houbičku míň, jsem mohl mít. Tak, a album je teda hotový, víc už toho tady nenajdete. A ono, když to takhle zmáčknu, načtu si můj cech, my jsme tady, nevím kolikátý jsme. My víte, tak všichni z našeho cechu mají samozřejmě lektvary okřídlený až tady na Tora, tak ten to snad dožene. Dám si top, počet samolepek, kolik mám samolepek. Jo, tak ono se to neaktualizovalo, ale ok, nevadí. Aspoň v počtu vyhraných soubojů jsem první, no měl bych bejt. Dobře, ono se to nenačte, hele, 1012 už mám. A popravdě mám, kolik? 1012 mám. 1051 vyhraných soubojů a mám album 62,76. Můžeme porovnat s Itačím, který mi s tím album hodně dobře konkuruje. Musím uznat, že jeho práce na albu je taky velmi precizní. 60,50, ale mám pořád o to procentovej, což jsem spokojený. No, můžeme si zkusit prohodit pár toho do pár hubek do podzemka, třeba nějakých 20, 10 sem a 10 tam, ale pochybuju, protože já jsem toho masitýho golema včera zkoušel a prostě ne a nepadnout. Jeden mu zbylo fakt tak, že hodně málo. Jo, přesně takhle. Ale prostě jsem ho nedal. Nemohl jsem ho sundat. A tak mu zase bude zbývat tolik. Tak on zase, 290 životů, nebo kolik. Ach jo, to je fakt bída. To je bídák jeden. I don't like you. Masitý golem. No tak, mohl by padnout. Mohl by mi udělat takovou krásnou pondělní odpolední radost. Jsem udřenej z odpoledky, z celého dne, co jsem nic nedělal. A on mi neudělá a neudělá radost, že by mi padnul. A třeba by mi mohl z něj ještě padnout epic. To by se taky vůbec nezlobil. No, 30 hubek pryč. A nepadnul.
Tak ještě 10, abyste neřekli, že jsem nějaký socák. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 a konec. No tak ještě jednu. No, byla to chyba. No a já si myslím, že pro dnešek jste získali spoustu informací. No, doufám, že to třeba někomu pomůže, nebo pro zajímavost tak. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se na zítřek, protože zítra už snad budu natáčet nějaký podzemka, možná už z třetího podzemka. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se u dalšího videa, mějte se a čau.